Vítejte na již pátém dílu cyklu Naše 20. století, který se snaží nabídnout vzpomínky lidí, když jsou osobně dotkly tragické události 20. století. Pozvání na dnešní diskuzi přijali Helga Hošková a Eva Kojelmancová-Smolková. Obě z Prahy, obě z Libně. Děkuji, že jste přijali pozvání. Vítejte u nás. A když jsme se sešli předem, tak mě paní Hošková i paní Smolková požádala, abych jim říkal paní Helga a paní Eva. Tak jim budu říkat paní Helgo a paní Evo a oni mi budou říkat Petře. Tak a tím zároveň představím i sebe. Jmenuji se Petr Sokol, jsem moc rád, že po páté mám možnost tuto diskuzi moderovat. Já jsem spolupracoval 3 roky, asi před rokem, s Židovským muzeem na projektu Naši nebo cizí s podtitulem Židé v českém 20. století, který byl zaměřen, který byl učen učitelům dějepisu a občanských věd, připravoval metodiky a připravoval semináře vzdělávací. Původní profesí jsem učitel a v současné době spolupracuji i nadále s Institutem Terezínské iniciativy a snažíme se nabízet právě nějaké lekce, které se týkají těch tragických událostí 20. století a hledat způsoby, jak se o nich dozvědět tak, abychom se mohli poučit pro ten dnešní život. Ono to je možná trošku naivní myslet si, že se můžeme poučit. Já už jsem tady několikrát říkal, že možná si někteří myslí, že jsme se poučili jen v tom, že se nikdy nepoučíme. Každopádně si myslím, že je důležité snažit se ptát a snažit se porozumět těm událostem a snažit se porozumět všem aktérům. A už po několikáté si dovolím ocitovat jednu větu z Timothy Snydera z Krvavých zemí, kde v té kapitole jedné z posledních, která se jmenuje Humanita, lidskost, tak on píše, že to naše morální ohrožení netkví v tom, že by se člověk mohl stát obětí, nýbrž v tom, že by se mohl stát pachatelem nebo zločinu přihlížet. A my teď jsme 2 dny před připomínkou 70 let od osvobození Osvětimi. Média jsou plná různých připomínek, bude řada dalších událostí, kdy se bude mluvit o Osvětimi. A my jsme se dohodli předem, že bychom se spíš bavili o tom, co bylo předtím. A pak trošku přeskočili tady to nejtemnější období a bavili se o tom, jak to bylo po válce. A abychom že se budeme bavit o tom, jaký byl vlastně vztah většinové společnosti k té menšině, která možná byla jenom definovaná nějakými zákony pro mnoho lidí. Protože možná právě tady je to, co říká ten Timothy Snyder, tady je to, tam byly ty volby, jestli se staneme pachateli, nebo jestli budeme přihlížet. A já se budu snažit ptát potom vlastně, jaké byly vztahy mezi většinovou společností a našimi dnešními dvěma hosty. Jak se to řekne správně? Hosty asi. Dámami. Paní Helgu a paní Evou, tak. A co se týče formátu diskuze, tak opět se budu hodinu já ptát, mám několik okruhů. Zaměříme se na tu dobu před válkou, podíváme se na to, jak to vypadalo, když začaly platit různá omezení, potom se podíváme na dobu po válce a po té hodině bude půl hodina na vaše dotazy z jakýchkoliv období, jakkoliv se budete chtít ptát. A když jsem přemýšlel, jak originálně paní Helgu a paní Evu představit, tak jsem si říkal, že prostě žijeme v současnosti, v moderní době, v době informačních technologií, takže si je najdu obě na Google, abych viděl, jakou zanechávají stopu tady v tomhle elektronickém prostředí. Co jsem tam našel, tak mi paní Eva říkala, že jsou to jako nesmysly, a dala mi jiné materiály. Tak já nebudu úplně všechno říkat, co jsem tam našel, protože jsou tam nějaké chyby. Každopádně, cokoliv najdete na Google, nebo převážná většina informací o paní Evě, se týkají toho, že je světově uznávanou odbornicí na chemii, jestli si to dobře pamatuju, tak na chromatografii. Dokonce to umí dobře vysvětlit, takže potom, když tak v té závěrečné půlhodině, kdyby někdo měl zájem se dozvědět, co je to chromatografie, tak se zeptejte. Dokonce paní Eva říkala, že o tom přenášela mnohem častěji, než aby mluvila o svých zkušenostech a osobních životních zážitcích. Každopádně většinu informací, které najdete, se budou týkat chemie. Dokonce i to, že je to první profesorka v chemii v Československu, v České republice, možná jedna z prvních v Evropě. Taky se o ní dozvíte, že je to First Lady of Chromatography. Jestli jsem ty první dvě jsem vyslovil snad dobře, ale to třetí nevím. První dáma chromatografie. A že je důležitou dámou, se dozvíte i o paní Helze,
kde zase většina těch odkazů se týká buď její umělecké tvorby, protože je to uznávaná, řekl bych stejně světově uznávaná malířka. A taky se teď spousta odkazů objevuje v souvislosti s tím, že v roce 2012 publikovala svůj deník, který si psala od roku 1938, tak tam se dozvíte v jedné recenzi, že je to brave and resourceful lady. Nevím přesně, jak se překládá do češtiny resourceful, ale brave je statečná. A těch výskytů na tom Google jsou tisíce. Dokonce, když to dáte v angličtině, tak jenom by to potvrdilo ten světový dopad vás obou, tak to jde do stovek tisíc. Mnohem víc, než mám já na Google. A ještě to moje jméno zahrnuje asi stovky jiných lidí, ale přesto jich máte mnohem víc, takže ještě se musím hodně snažit. V jedné recenzi na deník, ze které já tady budu ještě dneska několikrát citovat, který napsala paní Helga, se taky píše, že by bylo velmi zajímavé se dozvědět, jak se ten život vyvíjel po válce. Já myslím si, že dneska budeme mít takovou příležitost. Nevím, jestli tady ten recenzent, jestli se o tom dozvěděli vás tady dost, možná, že ano, tak se možná dneska tady dozví a možná se dočkáme i nějakého dalšího deníku. Každopádně to je vše z mojí strany a to byl, doufám, můj nejdelší monolog, který jsem tady dneska vedl. A teď už dám slovo našim dámám. A ta první otázka, tak abychom si to zařadili do nějakého kontextu, tak se obou zeptám, do jaké rodiny se narodili, do jakého zázemí, jaké jsou jejich první vzpomínky na tu dobu ještě předválečnou, z jaké rodiny pocházeli, cokoliv, co se k tomu váže. A jak paní Eva, tak paní Helga mají připravené nějaké fotografie, které by vám chtěli pustit, takže se toho dotknou. A já jsem nemluvil o té první fotografii, kterou tady vidíte, ale myslím, že vzhledem k tomu, že ani paní Helga, ani paní Eva se za ta léta moc nezměnili, takže je poznáte na té dětské fotce z Libně, jsou si stále podobné. Tak, paní Evo, já vám dám první slovo. Ano, děkuji. Možná, kdyby náhodou někdo nepoznal, můžete říct, kde jste na fotce. A dám si vás tedy na vaši rodinu. Na této fotce jsem ta starší, samozřejmě. Hodí to nebo nepoví. A musím jenom ještě úvodem bych chtěla říct, že já skutečně to je moje jako premiéra, protože já o těchto věcech prostě patřím mezi lidi, kteří nikdy o těchto věcech nehovořili. A když jsem se vrátila, tak jsem měla na mysli jako budoucnost a co dál. A tak z toho důvodu možná moje povídání bude trošku jako zmatený. Ale ráda začnu tedy s rodinou a zdroji toho, co se později projevilo třeba v mém životě většinou pozitivně. Já bych poprosila, první fotografie je mojí babičky. Ta pro mě byla velice významná v mém dětství. Byla Vídeňačka původem, za manžela měla Maďara. Žili potom v Kostelci na Torlicí, pod Torlickými horami. A maminka se už narodila, její bratr v Československu, teda tehdy vlastně, ještě v Rakousku-Uhersku. Čili, že tím Maďar a Vídeňačka a české děti reprezentovali v tom roce, maminka se narodila jako 1902, tatínek 1900, výborně Rakousko-Uhersko. Zásluhou této babičky jsem vyrůstala dvojjazyčně, čili, že já jsem uměla česky jako německy. Já se k tomu potom vrátím, proto tady právě tuto osobu zdůrazním. Prosila bych další obrázek. Tady bych vám chtěla představit svou krásnou maminku a tatínka v době, kdy se brali. Dále, to je zase rodina mého tatínka, která byla renomovanou rodinou, uprostřed dědeček, prostě rada při nějakém ministerstvu. Já jsem se ho bála, ostatní babička moje, ta, co je důležitá, ta se vrátila z Terezína a nejmenší u ní je můj tatínek. Rodiny teda celé se vrátil, jenom babička dál, prosím. Tady je ten můj kostelecký ráj. Tam se maminka narodila a tady jsem trávila o 2 let, většinou 2 až 3 měsíce, což uvidíte v dalším obrázku. A to jsem nejsem na bříšku, ale jsem v umyvadle. Můj nejlepším přítelem byl další obrázek, byl Rex. Když prý se na něj dívám s respektem, tak ten mě jako byl hlavní teda, jako společník, bych řekla. Dál, prosím. Teď se přesuneme už do Prahy.
tady jsme vlastně v Libni. Po svatbě se rodiče přestěhovali do Libně a tady je zbytek té zašlé slávy z té rodiny z Kostelce na Turcí, nehodlám tam mluvit o takových záležitostech, kterým ani sama nerozumím. Byl to pokoj krásný, ve kterém bylo ještě piano, velká knihovna, to je manželské postele a moje postýlka, mezi tím se procházelo úzce. Proč to zmiňuji? Poněvadž to byl jednopokojový byt, v pokoji se nikdy netopilo a já se domnívám, že tady začíná zdroj toho, proč jsem potom později snáze přežívala různé trampoty. Dále. A tady je první cesta do školy, to asi máte většinou. Tady už se dostáváme do oblasti všech těch mých blízkých a kamarádů. Tato byla škola přímo byla prostě dívčí, z druhé strany byla chlapecká. Tam chodil Honza Adler, kterého jako Honzu Orlického možná znáte, a Arnoš Lustig. Honza Orlický byl můj kamarád veliký. Arnoš Lustig taky, jenomže jsem se s ním nesměla přáteli, rodiče mi to zakázali, protože byl uličník. A další, prosím. Tady to je jenom jako dokumentace té doby, kdy mi bylo asi kolem 10 let. Maminka s tatínkem a ještě teta. Dále, prosím. To je další fotografie, Honza Orlický už je na tom taky tak špatně, ale to je jeho maminka, sestřička a on s náma. A bohužel taky se vrátil jenom on. A poslední, myslím, teď přijdou fotografie 10 let, to už se psal rok 1937 a další je z roku 1939. Tím se už dostáváme na omezení, který možná bych potom jako na to navázala. Tak to jenom, aby to nebylo jenom suché povídání. Já bych se ještě zeptala, jestli můžu, jaký byl vztah vaší rodiny k židovství? No, to je otázka jako zajímavá, kterou já nejsem schopna nějak vysvětlit. My jsme tedy, rodina byla úplně asimilovaná. Tatínek prostě jako dokumentovat to můžu potom později, když byla možnost, aby jsme emigrovali, tak tatínek byl zcela proti. A i když jsem byla dítě, tak si pamatuju jeho opakovanou frázi, že radši budu v této zemi žebrákem, než abych emigroval. Pak nastala i možnost mého zaslání do Anglie, tak to skončilo tím, že radši zůstaneme spolu. Bohužel na to doplatil, taky mám vzbrzenky, jak podporoval na obranu státu, když byla mobilizace, tak byl první, který nadšeně šel do jižních Čech a vracel se velice smutný. Takže to byl tatínek a celá ta rodina. Když nad tím jsem začala uvažovat teď, mě dali ty impulzy, tak ve skutečnosti jsme měli ale jenom židovský přátelé. To znamená, to byla ta rodina. Že jo, my jsme tady jako dokument, pak to byla ta rodina Adlerů, Vohryskových a tak dále. Prostě Lustigovi. No ty samozřejmě. Samozřejmě. Já se nechci tady pořád popírat po Arnoštovi, o který mi přilepil dvejkačku do vlasů, vždycky to překáděl. Takže to bylo asi tím. Slavili jsme doma Vánoce. Chodili jsme na velké svátky do synagogy. Nějakých těch papírech jsem měla, že jsem bez vyznání. Nakonec jsem se učila Boruch a to Adonai a takovýhle věci. Takže to byla taková jako zcela příklon teda k tomu a láska se dá říct, protože jsem byla, učila jsem se básničku, kterou jsem přetlačila tady Helze po tatíčkovi Masarykovi a když první třídě oznámili nám, že zemřel, tak jsme tam všichni brečeli, takže to byla tato výchova, ale ve skutečnosti přátelé byli židovští. Ještě se vám doma se mluvilo česky. Doma se mluvilo jenom česky. A když jste jezdila do Kostelce, tak? No v Kostelci jsem s babičkou mluvila německy a z začátku jsem mluvila stále německy. Načež tady ta fotografie do té první třídy nejsou tak úplně samoučelně vybraný. V první třídě jsme měli paní učitelku Bulířovou a ta nám říkala, že Němci jsou naši nepřátelé.
A každou chvíli nám to nějakým způsobem demonstrovala, takže já tu vysokou štíhlou krásnou paní učitelku jsem brala, že to je podstatné, a když jsem přijela na prázdní k babičce, tak jsem prohlásila: ty můžeš na mě mluvit německy, ale od této chvíle já se mluvím jenom česky. A to jsem skutečně dodržovala. Děkuju. A paní Helgo, ta samá otázka, jestli krátce o vaší rodině, které jste se narodila. A taky myslím, tomu máte pár obrázků. No tak já jsem těch obrázků nepřinesla tolik. A je potřeba, aby slyšeli vzadu, jo. Tak mluvit na ten mikrofon takhle jako by do... Těch fotografií jsem moc nepřinesla, tuhle první. Tam dneska asi ten rozdíl mezi námi nevidíte, ale ten věkový rozdíl je vidět na té fotografii. Jsou to asi dva roky. Takže jsme se zcela Libně znali. Já jsem se narodila v Libni. Libeň byla vždycky taková dělnická čtvrť. Tatínek byl činný sociální demokrat. Já jsem se pohybovala mezi... Je to docela zajímavé. Mm-hmm. Protože já jsem vyrůstala v tomhle prostředí a neměli jsme ty židovské přátelé. My jsme se samozřejmě znali, ale stýkali jsme se spíš s těmi ostatními lidmi. Ale na rozdíl od tebe, já jsem nikdy neměla třeba vánoční stromeček. Dokonce si pamatuju, že se mi strašně líbil český kroj, že jsem ho chtěla a že tatínek říkal, ne, to se pro tebe nehodí. Takže to byl ten rozdíl, ale jinak jsme se stýkali prostě s těmi dělnickými dětmi a to prostředí bylo úplně stejné jako těch ostatních lidí. Ale ovšem chodila jsem na náboženství s Arnoštem Lustigem. Na toho mám stejné vzpomínky. On tam ani moc nechodil. On byl takový uličník, kdy pamatuju, že jenom vstoupil a učil nás kantor Šapíra, ten už Arnošt vstoupil a vždycky křičel: Lustig vem! Takže jednou přišel a říkal, já se jenom chci zeptat, jestli sem vůbec musím chodit, když mě stejně vždycky vyhodí. Takže jsem se učila náboženství, pamatuju, učili jsme se z učebnice Haleluja, první obrázek, kde si pamatuju, byla to zahrada, Gan. Do dneška těch slov nic neumím, ale ty, co jsem se naučila tam, i to čtení, tak to vím ještě o tom. Já jsem ráda, že dneska se mluví o jiných věcech. Já už o lágru jsem už mluvila mockrát a přijela jsem tohle pozvání docela ráda a to nás vlastně, myslím, všechny těší, protože o té válce se už toho namluvilo moc. Ale nikdo se nezajímal, jak to bylo předtím a hlavně nikdo se nezajímal o tom, jak to bylo potom. A to jsem ráda, že dneska přijde tady taky na řadu. Jo, vy jste tady mezi tím pustil nějaké mé fotografie. Pustila. Tak tohle to je fotografie. Takhle jsem byla stará, když jsem šla do Terezína. To je fotka přesně 3 dny předtím. Tenkrát nebyly aparáty, že vám vypadávaly fotky hotové. A neměli jsme žádnou fotografii, tak se mnou ještě šli honem k fotografovi. A tuhle tu fotografii si babička ještě vyzvedla po mém odchodu. Možná, že to je na tom výraze už trochu vidět, to už jsem věděla, že jsem v transportu. A v tomhle věku taky jsem psala ten děj. Vy jste chodili do synagogy, že jo, s maminkou? Chodila jsem na rozdíl, ano, já jsem říkala, nestýkali jsme se moc s židovskými přáteli, to ani ne, ale chodila jsem na rozdíl od tebe, jak jsem chodila, samozřejmě, ale my jsme nebyli vůbec nábožensky založený, já jsem neměla ani ten stromek, ale chodila jsem, ale jenom na ty hlavní svátky, na Jom Kippur, na Cinkatora jsme chodili, moc ne do té, my máme v Libni, nebo ještě tam dneska stojí, ale už nepoužívaná v půtě, pro výstavu, synagogu, ale chodívala jsem do Smíchovské synagogy, kde taky měli moje rodiče svatbu a babička tam prakticky bydlela, takže na svátky jsme chodili tam a to jsme dodržovali všechno, babičce jsem nosila květiny a měla jsem to jabko s tím napíchaným hřebíčkem, maminka nevařila, postila se. Tatínek ale nechodil nikdy, dokonce jednou za rok tatínek chodil do restaurace. Takže jsem chodila jenom na ty hlavní svátky. Děkuju. Tak, okay. Jo, tady jsou, no tak to jsou, to, jo, vyrůstala jsem v Libni, maminka se narodila ve Vídni, ale
ale to jenom nějak pracovně, tam byl dědeček, babička, tam, maminka tam byla asi do 14 let, chodila tam i do školy, ale pak od 14 let žila v Praze na tom Smíchově a tatínek pocházel z Pardubic a doma jsme mluvili jenom česky. Já do dneška pořádně německy neumím, protože se několikrát pokoušel, dokonce vím, že jednou mě chtěli zapsat do nějaké německé školky, už jsme tam šli, jsem se těšila, a tam chtěli, aby maminka podepsala, že mě budou německy vychovávat. Tak to jsme šli domů, to byl jeden pokus, pak byl ještě jeden pokus, pak byl ještě, ale ještě tam je směr, protože já jsem totiž teďka v poslední době jsem přišla, já jsem ten svůj deník, který jsem začala psát vlastně nějak mobilizací, a teď jsem se k tomu vrátila, protože moje vnoučata a děti chtějí vědět milost. Nemám moc rodokmen, ale začala jsem to sepisovat, takže možná něco z toho, co vám teď tady říkám, je už i na papíře, nebo ani ne na papíře, je to zatím v počítači a napsala jsem i to potom. Takže ještě byl jeden pokus, abych se naučila německy, měli jsme služebnou. Marie se jmenovala, tu pak najmuli, já jsem dostala vši, ale nevědělo se, jak pak měla zrovna přijet babička z Pardubic, hrozně rozčílení, jak se to vysvětlí, no přišlo se na to, bylo to v ní, takže Marii propustili a to byl vlastně poslední pokus, takže to byla moje němčina, do dneška německy neumím. No a byla jsem, no a tohle je tatínek také, protože my jsme já nějaké fotografie jsem přinesla, ale moc jich nemám, protože my jsme vlastně o všechny fotografie přišli a těch pár ani nevím, jak se zachránili a neměli jsme ani tatínkovou fotografii a maminka si pak vzpomněla po válce, že se tatínek nechal u fotografa na nějakou legitimaci fotografovat. Tenkrát tam šla a on ještě měl, tenkrát to byly takový ty skleněné destičky, takže tohle fotka, to je vlastně jediná schodka, kterou mám, pak mám ještě, no jsem, já to je v tom Libeňském parku, vlastně, myslím, že to je na tom stejném místě, jak jsme tam spolu, tak jsme tam fotografovaní spolu, no a to je asi, no a to jsem, to je, Platínek pocházel z Pardubic, takže tohle jsem já v Pardubicích prostředku, to je babička z Pardubic, která umřela, ale ještě krát těsně před válkou. No a já jsem měla ještě to velikánské štěstí, teda, že jsem byla potom v lágru i společně s maminkou a že jsem s maminkou přežila. Tatínek nepřežil. Tak to je asi o mém dětství, tatím všechno. Jsou to všechny fotky? Nevíme, je tohle to tam nepatří. Tak děkuju. Nevím, jak bylo slyšet, paní Helu, tam vzadu. Možná, jo? Možná ten mikrofon trošku. Já bych se ptal na jednu věc, ještě když se bavíme o tom, o té době před rokem 38 nebo 39, vy jste obě z židovské rodiny, mě by zajímalo, jestli jste někdy pocítili od svého okolí už v tom dětství to, že jste příslušníci nějaké menšiny, když to řeknu takhle, ať už v Praze, v Libni, nebo když jste jezdila do Kostelce. Já vím, že paní Helga vzpomíná na to, že jednou v 5 letech se s tímhle setkala s dětma, tak vám dám slovo a i vám, paní Helga. Myslím, že moc neměla jsem dobré přátelé, ale přece jenom první můj setkání s antisemitismem. Jo, já bych ještě možná řekla zpátky k tomu, já jsem vždycky věděla, že jsem židovka, to jsem věděla. Taky jsem ještě mluvila o těch Vánocích, já se k tomu ještě vrátím. Takže jako nějak jsem to sem brala jako samozřejmost, a když já jsem se narodila v listopadu, tak když si vždycky v prosinci děti pak vyprávěli, co dostali k Ježíšku, tak já jsem jmenovala ty dárky, co jsem dostala k narozeninám. Ale dělávala jsem Vánoce, dělala jsem Ježíška svým panenkám v pokojičtích dětských a měli takový umělej stroveček a tam jsem jim vyráběla takový miniaturní dárky a to jsem zdůvozňovala tím, říkala jsem, oni nejsou Židi. Ale já sama jsem se prvně sešla s antisemitismem velice záhy, asi v 6 letech, jinak přišla jednou na hřiště a přišla tam holčička a řekla, nehrajte si s ním, Židi ukřižovali Pána Ježíše a ona je židovka. A to bylo myslím poprvé, to jsem pak si pamatuju, že jsem šla s pláčem domů a říkala jsem mamince, proč to říkala, já jsem přece nikoho nezabila. Takže to byly... Víte, co vám na to řekli? Prosím? Vzpomenete si, co vám na to řekli rodiče? Myslím, že tehdy ne,
No asi si představ, možná, že to některý poslechli, ale mám, a já na tohle ráda vzpomínám, tahle ta holčička, ona už umřela před 2 lety, byla z ní pak vystudovala, byla z ní dětská lékařka, bydlela tam blízko nás a po válce přišla a přišla se mě omluvit. Přišla se mě omluvit a řekla, promiň, já si pamatuju, co jsem ti tenkrát řekla, promiň, já jsem tenkrát neměla rozum. Takže já radši vzpomínám na tyhle ty kladné věci, ale můj první setkání bylo teda takové. A co vám říkali rodiče na to? No tak maminka mi to nějak vysvětlila, ono se to asi dost těžko vysvětlovala, no tak mě tak jim to vysvětlila. No. To bylo první setkání. To bylo myslím první setkání. A vy, paní Evo? Já. Jste tohle někdy... No tak já jsem věděla, že asi jsem židovka, když jsme chodili do synagogy, jinak teda vůbec ne. Ve škole jsem neměla vůbec žádné problémy, ale když jsem pak chtěla chodit do Sokola, tak mě v tom libeňském Sokole prostě odmítli a maminka říkala, že protože jsem židovka. Takže mě přihlásila do DTJ a tam známe společné jistě vzpomínky taky a skončila jsem Makábi. Ale bylo to prostě absolutně, mě se to nějak nedotýkalo a neuvědomila jsem si, jestli je to, chtěla jsem cvičit, chtěla jsem bruslit, no tak tam, kde mě pustili, tam jsem šla. Já víte přibližně, kdy to bylo, když jste chtěla vstoupit do Sokola? To ještě bylo předtím, ještě než došlo prostě ke všem těm nařízením. Ne, to bylo prostě, co jsem chodila do... Ještě za, jak se tomu tedy obecní školy. Já se k tomu možná připojím, protože Sokol byl myslím jeden z prvních, který židy vyhazoval. Já jsem na rozdíl od tebe, já jsem chodila vždycky do DTJ a tam ty děti, asi to byl rozdíl, tam jsem chodila do spolu. No, ono je to asi zajímavý, poněvadž já jsem neudala, že můj tatínek byl taky aktivní člen sociální demokracie. No jo, ale já jsem chodila cvičit, tělocvična byla tam v sále u Králu, v Mezihoří tam bylo hřiště DTJ, mám dokonce jednu fotografii, škoda, že jsem ji nepřinesla, to mi někdo přines, taková ještě z nějaké slavnosti, nějaký DTJ, tatínek tam sedí za stolem, takže já jsem se pohybovala v týhle taky, a to mám taky možná ještě jednu kladnou vzpomínku, to už bylo pak tedy za války, nebo ještě ne za války, ale už v té době, a vím, že jsem přišla s těmahle dětma na hřiště a že tam už byla cedule židům nepřístupno a že se děti tenkrát otočili, řekli, tak když ty sem nesmíš chodit, my sem taky chodit nebude. A začali si dokonce chodit hrát k nám do bytu, což pak už bylo i nebezpečné, i sami jsme je varovali a byli někteří, že takový chodili. A já si vzpomínám dokonce na jednu holčičku, s kterou jsme se ani předtím nějak, my jsme tu rodinu ani nějak neznali, bydleli tam blízko. A ona v té době, když nás lidi přestávali zdravit na ulici, tak oni začali k nám posílat a ona si k nám chodila hrát. Já, pak jsme se po válce nějak, pak se odstěhovala dlouho, jsme se neviděli. A před pár lety jsem jí potkala v tramvaji a tak jsem se oslovila. Říkala jsem, že jsem na tohle nikdy nezapomněla. A ona tak skromně jenom řekla, no to přece bylo samozřejmé, člověk na tu situaci musel nějak reagovat. Takže byly takovýhle rozdíl mezi lidmi. Děkuju. Nějaký komentář k tomu nebo? Já nevím, protože to se týká potom až v těch opatření. Tak já se tak nemusím mluvit tolik. Já se postupně jsme se dostali už k tomu období po roce 1938, druhá republika, protektorát. Já bych se chtěl zeptat na pár věcí z té doby a jsem si vědom dvou věcí. Jedna je ta, že vaše pohledy na různá období i vaše zkušenosti jsou odlišné a myslím si, že to je jenom dobře. My jsme se o tom i bavili předtím. Já myslím, že pokud se nám podaří i v rámci toho cyklu naše 20. století ukázat, jak ta skupina je různá, která v nějaké době byla označena, prostě jako za nějak sjednocená, takže i to je důležité. A druhá věc je, vím, že se ptám na něco, co jste prožívali jako děti a může se to jevit trošku možná ode mě krátkozraké, co vy si můžete pamatovat, nebo jak jste to mohli prožívat, ale paní Helga mi tady dala takovou možnost, abych se ptal, protože ve svém deníku, ze kterého teď poprvé cituji a ne naposledy, přesně na straně 13, píše o svých rodičích, co oni si o mě vlastně myslí, členu rodiče, že jsem ještě malinká, že se kterou se nedá o ničem mluvit, já už jsem přece veliká, vždy mě bude 9 let, a reaguje tak na to, že rodiče řešili, co se děje v
naší republice a v okolním světě a nechtěli na to odpovědět. Takže vám bylo 9, 11, už jste byli dost veliké v souvislosti s touhle situací, takže proto si myslím, že se ptát můžu. A zajímalo by mě právě, jestli po tom roce 38, případně předtím, jestli s vámi rodiče mluvili, nebo vaši příbuzní o tom, co se děje. Vy jste říkala o tom, že se uvažovalo o tom, že byste odešli, tatínek nechtěl. Jak to bylo u vás? Jestli, jak tohle jste řešili? Přemýšleli jste o odchodu třeba? No tak nemluvili o tom se mnou zvlášť, ale všechno se to odehrávalo, chodilo k nám spousta lidí, takže o té politice a o té situaci se neustále mluvilo a to jsem všechno sledovala, takže jsem byla docela informovaná. O emigraci. Já si pamatuju, že jsme i o tom nějak uvažovali. Vím, že se sešla rodina a teď se sedělo nad mapou a nad globusem a teď se hledalo, kam by se dalo jít. A taky se říkalo, kde ty Židy ještě berou. Oni byli kvóty, to nebylo tak jednoduché emigrovat. Když jste chtěl emigrovat, tak jednak se musel mít dostat takzvaný affidavit. Někoho od příbuzných nebo někoho, kdo se zaručí, že té zemi nepřijdete na krk, že se o vás někdo postará. Za druhý se za každou osobu muselo zaplatit. To nebylo málo a my jsme nebyli nějak bohatí. No a za třetí pak bylo, jsme říkali, no jo, přece neodjedeme a nenecháme tady babičku a tohle. A na, tak nakonec celá rodina tady zůstali. Ale když mluvím o těch povoleních, já to přeskakuju až do dnešní doby, ale dneska se dějou stejné věci a teďka utíkají lidi a ty země nechtějí přijmout. A já vím, že je to složitý, ale je to podobná situace. A byly země, lidi přijeli a vraceli je z hranic zpátky, Švýcarsko je vrátilo zpátky, v Anglii potopili, v Izraeli Angličani potopili loď, lidi nemohli emigrovat, takže to nebylo tak Exodus. Zdá se, že jsme se nepoučili. Z těch dějin letů, tak třeba k tomu přispějeme. Děkuji za tenhle komentář. Pani Evo, vaše vzpomínky ještě nějaké další na to, jestli jste se bavili o tom, co se děje? No tak určitě, tatínek byl velice politicky činný a maminka v tím momentem, jak nastoupil Hitler a prostě to se to všecko nějak mnohem víc politizovalo do všech důsledků, tak to určitě, ale jestli mám teda hovořit už o těch důsledcích potom, když jsme začali nosit hvězdu, tak třeba tehdy, já se pamatuju, že jsem si vzala svou nejhezčí bundu, světle modrou, to se mi zdálo, že se bude na tu hvězdu hodit. Přišla jsem si ji a mašírovala jsem po primátorsky a strašně hrdě jsem s ním kráčela. A po mnoha letech po válce, když Klíma napsal o dětství poněkud jiném, tak jsem si tam přečetla, že on vůbec nevycházel, jak se teda styděl za to, že by měl nosit tu hvězdu. A ještě později, když se Havel účastnil nějakého výročí a dávali prostě v obecním domě rekviem, tak ten tam při té příležitosti říkal, že když začali nosit jako všichni a děti hlavně tu žlutou hvězdu, že jim to strašně záviděl, protože si myslel, že je to nějaké vyznamenání. Takže a to bylo asi pro mě asi typický, protože tady prostě jakýkoliv takový nátlak ve mně vždycky vyvolal takovou reakci a já vám ukážu, mně je to jedno, nebo já se s tím nějak vypořádám. Děkuju, já se zeptám právě, jak dopadala ta nařízení. Ne, já jenom k té hvězdě, já to na tom se píšu v tom deníku. Nikdy jsem se za tu hvězdu nestyděla, nikdy jsem ji nesundávala, dokonce to v deníku píšu. Když jsme šli první den, tak jsem šla s tou Evou Pohryskovou a šli jsme schválně po ulici a schválně jsme se smáli a dělali jsme. Byli se obyčeje, že si z toho nic neděláme. Ještě jsme si tak hráli, že jsme počítali a závodili jsme, která těch hvězd víc napočítá. Takže jsem to nosila docela, ne hrdě, ale rozhodně jsem se za ní nestýděla. Ale já jsem měla náhodou, já jsem totiž tou hvězdou tady v Praze moc dlouho nežila. Hvězdy se začaly nosit na podzim 41 a já už jsem od prosince byla v Terezíně, takže já jsem vlastně život s hvězdou tady ani moc nezažila. No já bych snad zmínila to potom ty opatření v tom gymnáziu, že?
Když nám bylo zakázáno chodit do školy, tak jsem byla v sekundě v gymnáziu ve Vysočanech a mě vždycky bavilo se učit. Myslím si, že jsem špatně nebyla, pořád mě to bavilo, to mi zůstalo do dneška, jak tady někteří vědí. No a tím pádem jsem prostě chtěla poposlechnout to nařízení a profesorský sbor včetně ředitele se rozhodli, že ho nebudou akceptovat. Takže já jsem, to je taky ten vztah jako toho okolí. A tak já jsem 14 dní skutečně chodila dál do gymnázia a tatínek prohlásil, v podstatě mi to zakázal, že by to bylo příliš nebezpečné pro ten učitelský sbor a že teda toto není možné. Ovšem já jsem měla ještě, protože jsem tu jezdu nosila dlouho, tak jsem jí měla odpínací. A když ještě chodila jako škola na nějaké to představení, tak se pamatuju, že vždycky pro mě přišli a já jsem chodila klidně do Národního divadla a do kina, prostě všechno, protože jsem si myslela, že vůbec židovsky nevypadám a že to stejně na mě nepoznají. Takže takhle se chovalo to okolí ke mně a ta jedna z těch profesorek tohoto gymnázia se stala pro mě jako takovým pilířem i do budoucnosti. To byla profesorka přírodopisu a tělocviku a ta nás začala navštěvovat, nehledě na to, že to už bylo velice nebezpečné. A také, jestliže já tu můžu prezentovat víc fotografií, tak ona nám potom zachránila naše rodinné stříbro. To je, stříbro jsme žádné neměli, ale gramofonové desky, knihy, a mimo jiné také fotografie a mimo také můj deníček, který mě psala maminka, které jsem ukazovala Helze. Takže já z tohohle dětství poměrně z tohoto období mám takové vzpomínky, které jsou někde schované. Děkuju. Já bych ještě zůstal chviličku tady v té době. Dovolím se ještě jednou citovat z vašeho deníku. Právě když komentujete tu dobu kolem roku 38-39, tak píšete autentický záznam toho pohledu desetileté, jedenáctileté dívky. Nejhůře jsme na tom my, Židé, po našich zádech se sveze vše. Za všechno můžeme, všechno je naší vinou, protože jsme se, přestože jsme se ničím neprovinili. Jako nemůžeme za to, že jsme Židy, tak ani za nic jiného. Nikdo se neptá, cítí jen, že si potřebuje na někom vylít zlost a kdo jiný se k tomu hodí lépe než ovšem Židé. Antisemitismus se vzmáhá, noviny jsou plné protižidovských článků. Můžu vás poprosit o komentáře, jak se k vám chovalo okolí, jaké máte vyzkušenosti, co si vybavíte z té doby? To asi ne, ale vím, že vycházel časopis Vlajka, a že tam byly třeba takové ty karikatury nějaký židů. A takže jenom takhle, ale víc asi ne. Jsem byla malá ještě, takže vím, že se o tom mluvilo, že bych něco četla, ale asi jsem to slyšela. No to já navážu na to, protože já jsem to užila celé dětství k pokole a když jsem ho konečně dostala, tak jsem byla velice nadšená, ale to už bylo v období, kdy pak velice brzo jsem musela odevzdávat všechno. A já jsem učila v té naší Hejdukové ulici všechny ty děti jezdit na kole. A pak najednou se objevil veliký článek o tom, jak nějaké židovské stvoření si dovolí tam jako se komunikovat vůbec s těmi dětmi jinými. Bylo to velice jako ostré a no, i v tom dětství mi to bylo docela nepříjemné. Situace skončila tím, že maminka vyměnila kolo za husu a bylo to. Já vím, že vy, paní Helko, vzpomínáte na lidi, kteří v té době se vám snažili pomoct. Vzpomínáte taky na souseda, který říkal zaplať pánu pane Weiss, že si polepšilo té době, co přišel Hitler. Můžu poprosit ještě o pár komentářů, jak se k vám chovalo to nežidovské okolí? No tak samozřejmě různě, lidi nikdy nejsou stejní, někteří byli slušní a někteří naopak. Tohle, co jste zmiňoval, ona na to si pamatuju, bydleli u nás v domě, v době, kdy tatínek přišel o místo, kdy Židy vyhazovali z práce a on měl nějaký firmu nebo co, a v té době pan B, já to tam ani nejmenuju to jméno, a zastavil tatínka na schodech a říkal, zaplať pánbu, pane Weiss, od té doby, co přišel Hitler, jsem si pomohl. Takže reakce byly třeba i takovýhle, byly takovýhle reakce. Dokonce některé ty reakce přetrvávaly. Dcera tohohle pána, to byla moje kamarádka, když si pak nás samozřejmě přestali zdravit,
A ona mě nezdravila ještě ani po válce. Ona mě nezdravila po válce, bylo docela nepříjemné se s ní potkat na schodech, ona mě ani neděkovala za pozdrav, takže pak už jsem ji teda nezdravila, ale bylo to nepříjemné se s ní potkat. Bylo to 10 let, nebo kvůli po válce, ano. Já si pamatuju, že já už jsem jedla s kočárkem a ona byla těhotná tehdy a to mě nastavila na ulici a řekla, proč my dvě se vlastně vůbec nezdravíme, teď ty naše, budeme teď mít obě ty děti a to je tak, já jsem řekla, no tak to by si snad měla vědět ty. Takže od té doby se zdravíme, ale tím to skončilo, žádné přátelství už nebylo. Tak lidi reagovali různě, ale pak vzpomínám ještě, možná se k tomu dostanu na jednu velice vzácnou rodinu, tu jmenuju a tu i jmenuju jména, jmenovali se Pěchočovi. A to byli úžasní lidi, kteří se měli takový malý krám vedle v domě, nechávali nám i různé potraviny a tak. A i v době, kdy už mám opravdu, kdy jsme sami lidem říkali, nezdravte nás, bylo to pro ně nebezpečný. Pan Pěchoč smekal klobouk na ulici při pozdravu a dokonce prostřednictvím jich jsme dostávali do Terezína balíky. Do ty balíky samozřejmě se nesměl poslat jako áriec, budu používat to slovo, které jsme tehdy používali, takže nesměl jako áriec nám posílat, ale pak jsme tatínek dokonce nesměli jsme posílat takové pohlednice, takový korespondenční lístek z Terezína, smělo se tam psát 30 slov, a tatínek nám do toho nějak zašifroval to jméno, on tam měl možnost psát na stroji, pracoval v kanceláři, tak nějak to, ty první písmena vytisk nějak červeně, prostě pochop, u nás domě bydlelo jedno smíšené manželství, nějaký Štajnovi, tak tomu jsme mohli poslat ten pohled a tam bylo to zašifrované jméno Pěchoč, což pan Stein pochopil a vždycky, když jemu jsme poslali teda ten poukaz, to jsme museli někomu poslat, tak on to dal panu Pěchočovi, pan Pěchoč udělal balík a dokonce ho osobně donesl až do Ostrovní ulice, to byla jediná pošta, odkud se směli balíky do Terezína posílat a pan Stein to tam u okna podal. Takže tyhle Pěchočovi byly úžasný, posílali nám balíky a zdravili nás, i když se to nesmělo. Na rozdíl od ty druhý, který to trvalo 10 let po válce, než pochopila, že by mě mohla poděkovat za pozdrav. Lidi jsou různý. Děkuju. Já musím říct, že jeden vzdělávací program, kterým jsem prošel, a dokonce, když jsme se potkali poprvé asi s paní Helgou, tak měl jednu kapitolu, která se jmenovala Individuum a rozhodování, nebo jednotlivec a rozhodování, a byla jedna z nejklíčovějších, učit se o tom, jak se jednotlivci rozhodují, jaké volby činí. A myslím, že na těchto konkrétních příbězích je vidět, že člověk se nějak může zachovat a je dobré vědět, že se dá zachovat tak i tak. My se za chvíličku dostaneme k době po, vykončíte ty vaše vzpomínky, potom to bylo před a bude po. Každopádně s paní Evou jsem se ještě domluvil, že by ráda zmínila, ona v roce 43 odešla do Terezína a tam měla vychovatelku Irenu Krauzovou, Betrojerku, jestli jsem to správně to říkám. A přestože paní Eva nikdy nepublikovala svoje vzpomínky, tak hned v roce 1947 přispěla do takového sborníčku, který se jmenoval In Memoriam, třem lidem, jedna z nich právě byla tady ta betrojerka Irena Krauzová. Já si dovolím jednu větu odcitovat, ale pak vám dám slovo. Vy jste o ní napsala, dala mi klíč k řešení mnoha životních problémů, dala mi lucernu, se kterou jsem hledala a nacházela správnou cestu. Napsala jste v roce 1947, když vám bylo 20. Jestli byste na ní vzpomněla ještě. No to bych potvrdila, protože v celém mém životě, když to člověk bere z toho věku, pomalu 9-10 letí, tak hráli klíčovou vždycky v nějaké oblasti jednotlivci. A to prostě pro mě zůstalo až do dnešních dnů. A proto jsem prosila, že bych ráda připomněla tuto Irenku Krauzovou. Nevím, jestli si někdo na ní tady třeba z přítomných pamatuje. Mimo jiné v tom sborníčku je taky krásná vzpomínka od báseň od Halase. To byl člověk, který nejenom, že nám dával vědomosti. My jsme byli teda obě nakonec v Terezíně, v Jugendheimu, jak se říkalo, L410, což bylo pro mě teda i do budoucna až do dneška velice důležité, protože jsme tam nějak sdíleli všechno možné. Byli jsme, i když to bylo v Terezíně zakázáno, měli jsme určitý typ vyučování a hlavně Irenka nám pořád dávala takový pohled do budoucnosti a podporovala v nás všechno, co má přinést radost. A já si do dneška
a říkám to, a to je jediné, co rodina z mé minulosti ví, že si máme zesvátečnit každý den. A musím říct, že s přibývajícím věkem si to uvědomuju nesmírně, když se ráno zbudím a nemůžu se hýbat a mám problémy, tak si řeknu, a teď se musím na něco těšit. Takže v tomhle Jirenka prostě zůstává stále a na to měla nějak, já jsem se dost ráda smála a zpívala a když mě doprovázela krátce po té, co jsem zpívala v Terezíně, premiéru Requiem, tak druhý den ráno slesli do transportu, do Osvětiny, tak ona mě doprovázela a říkala mi, víš, ty jsi takový sluníčko, buď taková stále sobě i pro ty ostatní. Tak vědomě ne, ale mám takovou tendenci být spíš optimistická, i když to je někdy obtížné. Děkuju za tuhle vzpomínku a můžeme tedy se přesunout po, nebo ještě nějaký komentář? Já než se přesuneme po, tak mi dovolte ještě jednou citovat z toho vašeho deníku. Teď jsem jenom si to někam... jednu pasáž, která se týká těsně doby, kdy jste nebo toho dne, kdy jste odcházeli do transportu. Mně ta pasáž totiž přijde velmi silná a chtěl bych jako jí navázat potom. Jo. Vy píšete zápisek u 7. prosince 1941. Dům je tichý, všichni obyvatelé ještě spí. Vcházíme na prázdnou ulici. Sem tam přejde postava dělníka spěchajícího do práce. Některý se za námi soucitně ohlédne, jiný nevěnuje pozornost nebo se podívá očima s neskrývanou radostí. Radostí z našeho utrpení. Ale uvykli jsme již podobnému chování a dnes nám naprosto nemůže vadit nějaký hloupý úsměv či poznámka. Pak uběhlo několik let, které jste strávili v Terezíně a pak v dalších táborech a vrátili jste se v roce 1945 se svou maminkou, vy jste se vrátila sama s tím, že jste ještě strávila několik měsíců v ozdravovně ve Švédsku. A mě by zajímalo, jak se k vám po válce, jak vás přijalo vaše okolí, a myslím především lidé, kteří neprošli tu hrůzou holokaustu, jestli jste s těmi lidmi mohla mluvit, jak se vlastně navazovaly zpátky ty vztahy. Možná s tím souvisí i to, jak jste se dostali zpátky ke svému majetku a podobně. Takže jestli můžu paní Hlubu požádat vás. No, tak to bude asi trochu delší povídání. Myslím, že naše se osoby se trošičku liší, protože já jsem teda jednak měla to obrovské štěstí, že jsem se vrátila s maminkou. No, ale vrátili jsme se do Prahy 20. května, tři neděle po konci a řekli nám, jděte domů. A my jsme neměli kam jít. My jsme neměli kam, že se volí, jděte domů. My jsme přijeli tehdy takovým nákladním autem, ne, tam přijeli jsme teda nákladním autem, jsme jeli do Budějovic, potom tu nás přivezli vlakem, v noci jsme přijeli 21. května, nechali nás přespat v nějaký noclehárně a ráno nám řekli, a jeli jsme společně s námi, já jsem byla osvobozena v Mauthausenu, takže jsem přijela z Mauthausenu, a jeli s námi taky společně nějací ty osvobození političtí vězni. Já nechci nic snižovat, samozřejmě, že jejich rodiny a oni měli, ale když jim řekli, jděte domů, tak oni šli, někdo tady někde byl, ale my jsme neměli kam jít. A právě to byly tyhle ty pěchočovy, o kterých jsem už mluvila. A to byla taky jediná adresa, kde jsme si s příbuznými před odjezdem dali sraz po válce. No tak jsme šli k těm pěchočům. A ti se byli úžasní i po té válce samozřejmě měli radost a hned nás pozvali, že tam měli takový malý krámek s tím, s potravinama, zatím měli takový skromný byt, pokoj a kuchyň, ale samozřejmě nás pozvali, rozeslali postele bílé a ráno, na to nezapomenu nikdy, ráno nám uvařili bílý kafe a přivezli z chrámu teplý housky na tu snídaní a do dneška vzpomínám. Takže ti byli úžasní, jenomže my jsme pak dostali horečku. My jsme se vyspali v těch bílých peřinách, najedli jsme se, dostali jsme horečku. A v rádiu všude hlásili všichni, co se vracejí z koncentráku, mají tyfus, tak nás odvezli na tyfus. A my jsme ten tyfus snad ani neměli. A maminka ještě tehdy doktorovi říkala, pane doktore, ale já jsem měla, že maminka jela těsně po zápalu plic, jela z Terezína do Osvětimi. A říkala mu, já jsem ale měla zápal plic a doktor tenkrát řekl, to mě nezajímá, tady jste na tyfus. Tak jsme byli, snad jsme ho ani neměli, ale snad ani jsme ho nedostali, tak jsme to nějak přežili. Mě pak pustili ale 14 dní dřív než maminku z té nemocnice.
Já jsem už nechtěla jít k těm pěkočům, protože jim desinfikovali byt, desinfikovali jim krám. A já jsem byla zase na ulici. Tak jsem se ještě spojila s jednou, říkala jsem jí, ta Růža, to byla taky jedna vězeňkyně, která byla s náma. A my jsme chodili po ulicích. Ráno na nádraží, tam na Vilzorovém nádraží ráno vařili kafe, tak jsme tam šli na to kafe, dali nám krajíc chleba. Jsem nocila v ruce, jsem neměla ani kapsu, ani kabelku, nic. Jsem přijela oblečena, tam po válce, když v Mauthausenu nás tak ubytovali do těch opuštěných, vyprázněných barácích po SSácích a tam vedle bylo nějaké skladiště, dek a povlečení, maminka mi tam v ruce z toho, nevím ani kde jsme sehnali jehlu a nítě nějak sehnala. Takže z těch povlaků jsem měla blůzu, do dneška ji mám zkoumalou, a z tý deky sukni, k tomu jsem měla sako SSácký uniformy a v tom jsem chodila, ten chleba jsem držela v ruce. V poledne vařili v nějaký jiný charitativní organizaci, někde vařili polívku, tak tam jsme šli na polívku. A teď jsme scháněli nocleh, my jsme neměli kde spát, vždycky nás nechali v nějaký noclehárně, vždycky jednu noc. Takže ty začátky byly strašně těžké. Ale pak pustili maminku, pak jsme chodili společně, no potom po dlouhý, asi pod, já nevím, to trvalo kolik neděl, jsme, protože v našem bytě za války bydlel Němec. On byl tak ještě slušný, že nějak když odjížděl, odjel prej v těch revolučních dnech, po válečných dnech odjel na kole a odevzdal u domovince klíče. No a lidi si mysleli, asi je to po Němcích nebo co, takže se vrhli do bytu. Tam vykradli, co se dalo. Pak se tam nastěhoval nějaký, který se vydával za partizána. No tak ten tam, tak to se, na to se pak přišlo, tak se musel vystěhovat. A my jsme po několika týdnech, po dlouhým, jsme dostali tenhle zdevastovaný byt zpátky, byl v hrozném stavu. Flašky tam všude byly, no, nebylo tam nádobí, nebyly tam peřiny, nebylo tam nic, a tak jsme dostali prostě takhle zpátky ten byt. Ale ty začátky byly ještě jste ho dostali s takovým jako zajímavým zápisem. Co jste říkala, že vám to zapsal, že podle dekretu vám to udělali? No jo, ale ten, jo, to nejdůležitější, kdybyste to neřekl, bych byla vlastně zapomněla říct. A když jsme dostali ten byt přidělení skutečně zpátky, tak tam předseda Národního výboru, pamatuju si jeho jméno, jmenoval se pan Šrůta, připsal na ten dekret, připsal mamince, předávám byt, to bylo prosím, to bylo někdy v srpnu 45, předávám byt židovce, neárice, Radě Vajzové, tak takhle jsme dostali zpátky, je ta 45 zpátky na hry. Děkuju. Jaký byl váš návrat potom sem a možná i to, jak vlastně vás přijalo okolí? Jestli s vámi někdo mluvil, vy máte... Teď poprosila možná, ještě tam mám dál, tak, tady to ne. Můj osud byl trochu jiný, byl společný tady s Danou Líblovou, protože my jsme přišli do Osvětimi tedy v tom naštěstí v prosinci. Dobře. V prosinci roku 43 a byli jsme vlastně první transport, který se s Osvětimi dostal. To znamená, že jsme prošli selekcí v červenci. A přišli jsme teda do Hamburku, který tehdy už byl strašně zdevastován, jak továrny, tak obytné části. A Němci potřebovali lacinou pracovní sílu, takže jsme, a společně na to vzpomínáme, že to zase po Osvětimi byl v podstatě pro nás ulehčení. I když se naříkalo nucené práce a podobně, tak my jsme tam chodili do práce, přece jenom jsme dostali trošku víc jídla a bydleli jsme pořád asi tak stejně, možná, že o něco lépe. No a odtamtud potom mě teda, já jsem zůstala s maminkou, maminka tehdy 42 letá byla pořád velice hezká, takže jsme byli spolu, i Zuzana Růžičková s maminkou, na to často vzpomínáme. A skončilo to potom jednoho dne, bohužel pro mě, že maminka mi zemřela a pořád nemůžu zjistit přesně, jestli to byl konec března nebo začátkem dubna roku 45 a odtamtud nás potom nějakým způsobem převezli do Bergen-Belsenu, což teda bylo zase jako velice obtížný, vzpomínat na to nehodlám. A tam jsme ale byli osvobozeni a
já jsem strašně toužila se dostat co nejdřív jako domů. Jenomže tyfus a já nevím, všechny možné nemoce, jsem byla v nemocnici anglický, tam přišel tento dopis. Jenomže bohužel mě tvrdili, že když nemůžu udat, to je rozdíl mezi Helgou a mnou, když nemůžu udat nikoho v Česku, kam bych mohla jít, takže teda mě nepošlou do domu a odvezl mě Červeným křížem do Švédska. A tam jsem byla nejdřív v karanténě, jenomže ve vlaku mě přišel tento dopis od té už zmiňované profesorky Fundové z toho gymnázia. Bohužel ten dopis nevím, ten se mi ztratil, ale psala mi, že mě hledá, že zjistila tuto adresu a ať přijedu a že u nich najdu nový domov. No, jenomže to už mě nepomohlo a stejně jsem do Švédska jela, prošla ten karanténou. Další obrázek, prosím, ještě jeden. Tady je možná, že někteří si pamatujete Franci Weinsteinovou. Franci Wintersteinová, to je ona. Ona byla naštěstí teda celkem v pořádku, ale byla tam v karanténě, zatímco já jsem tam noční košili. Takže prostě, a byla jsem jako poměrně dost nemocná a můžu tady dát tu vzpomínku na tu Švédku. Na, jak jsme byli v té karanténě, tak jako k plotu chodila prostě dívka a vyvolávala mě. No a ukázalo se, že je to Švédka, která neumí vůbec žádnou jinou řeč než švédsky. A já jsem zase jako se pokoušela s ní německy se dohodnout. Výsledek byl ten, že další den přinesla slovníky a my jsme se pomocí slovníků jako domlouvali. Je teda neuvěřitelné v tom mládí, že během týdne 14 dnů už jsme zjistili, že já na ní mluvím švédsky. Já jsem se teda od počátku zkoušela trošku švédsky naučit, abych se domluvila a ona na mě německy. Mělo to i pokračování, abych to zestručnila, že když nás už převezli do ozdravoven na sever Švédska do Ridu, tak najednou přišlo oznámení, že se mám dostavit na vedení a že mám tam lístky a že jedu do Helsingborgu, že se mě nějaká rodina vyžádala. Jsem říkala, žádnou rodinu neznám, to je divný, švédsky umím, proč bych se nesvezla do Helsingborgu a zase zpátky. A když jsem přijela do Helsingborku, tak na nádraží byla nějaká skupina a furt mávala, a to já jsem říkala, na koho to mávají. A to byla rodina téhle té Švédky, té Gun. Já jsem u ní strávila 14 dní a oni měli tendenci, nabízeli mi adopci. Jenomže já jsem měla ten komplex Hradčan, jak se tomu říká, já jsem jenom toužila zpátky do Prahy a věděla jsem, že na mě čeká tady ta profesorka. Takže to skončilo tím, že po těch 14 dnech já jsem jela zpátky a oni říkali, no ty už mluvíš dost dobře švédsky, my jsme se taky naučili česky. A já říkám, a co pak? Aha, protože když jsem to hned nepochopila, no tak oni řekli, aha. No musím říct, že toto přátelství přetrvávalo dlouhé, to když jsem se dávala, posílala mě dárky a prostě bylo to velice hezky, mám i fotografie její. Takže to byla ta má švédská zkušenost, ale prostě nejkrásnější bylo, když se objevilo v rádiu, že mě hledá babička a teta. Protože tu, jak jsem ukazovala, tak babička a teta přežili v Terezíně a já už jsem měla na rozdíl od Helgy kam jít. A už jsem byla zpátky a prvním transportem, který dorazil v listopadu, jsem přijela teda do Prahy, nikdo mě nečekal, tak jsem se vozila různě, ale věděla jsem aspoň adresu. A tam už pak začal to mi vlastně krásný život poválečný. Můžu se ještě zeptat, kdy jste šla do školy? Prosím? Kdy jste se vrátila do školy? No zase zásluhou této profesorky Fundové, ta zjistila v jednom Lobkovicově náměstí, že by mě přijali do Septimy s tím, že od prosince do konce školního roku doplním si od té primy do té Septimy a pak, že půjdu do normální oktávy. Což ku podivu nebyl vůbec problém, já jsem pak nechápala, co se těch 6 let mezi tím dělalo. No, problém byl v tom, že vlastně do dneška neumím pořádně pravopis, takovýhle věc. No, ale do toho gymnázia jsem vstoupila nadšeně a teď tu příhodu s tou paní profesorkou. Hned první den nebo druhý jsme měli na češtinu paní profesorku,
která jako byla nadšená, že jsem tam přišla a hned říkala, a vyprávějte tady prostě s takovým senzaskrechtivým tónem, aspoň tak jsem to slyšela, vyprávějte, co jste zažila. Já jsem teda říkala, ať se nezlobí, že ten, kdo to nezažil, ten to jako nemůže pochopit a pro ty druhý, že by to bylo jako kriminální příběh a že to vypravovat nebudu, což jsem teda dodržovala až do nedávné doby i vůči své rodině. Takže ona se ale na mě nazlobila. A fakticky tak, že jediné štěstí bylo, že do oktávy, druhé poloviny nás vedl přísný ředitel školy češtinář, protože ona by mě snad nepustila ani k maturitě z češtiny, tak to on mě opravil všechny. Já jsem uměla česky a psát a tohle, ale nikdy jsem nevěděla, jak nemám napsat čárky a tak. A tak mě udivilo, že jsem dostala ze všeho jedničku potom z té písemky. No a on se pak přiznal, že mi všechny čárky tam dodělal. Díky. A paní Helko, váš vstup zpátky do školy, jaké to je vrátit se do školy mezi spolužáky, kteří nemají tu zkušenost, tak možná říkala paní Eva. No tak já jsem, mě bylo 15 a půl, když jsem se vrátila. Dostala jsem se na libeňský gymnázium, dokonce mě tam vzali mě, šla jsem, bývala bych patřila do kvinty, a ta kvinta nějak už měla od prýmy latinu, ale kvarta teprve nějak latinou začínala, tak mě vzali do té kvarty a povolili mě, že jsem ty přijímací zkoušky dělala až dodatečně v pololetí. Tak jsem chodila do, mě na rozdíl teda mě o tebe do dneška teda matematika, fyzika a chemie, to mi nikdy moc nešlo. To mi nešlo. Ale chtěla jsem malovat, takže jsem po roce, nakonec jsem, ku podivu teda, jsem měla dokonce vyznamenání na konce v té kvartě, ale chtěla jsem malovat, tak jsem šla do grafické školy, to byla střední škola. A tam mě zase mrzelo, že tam byly hlavně ty odborní předměty a že těch druhých bylo málo. Takže jsem se přihlásila externě a dělala jsem dvě školy najednou. Chodila jsem do té denní studium, tu grafickou školu a externě současně gymnázium a 4 roky po válce teda jsem měla ty dvě maturity. No a pak jsem udělala úspěšně přijímací zkoušky na UBRUM a k tomu mám taky takovou perličku, protože byla jsem teda přijatá, zkoušky dopadly dobře, už dole visela listina, že jo, přijatý, lidi mě gratulovali, ale k tomu ještě musel být ještě pohovor. A k tomu se taky ještě předkládaly nějaký domácí práce. Já jsem tam k tomu přiložila taky si svoje dětské kresby z Terezína. A i po válce se malovala, já nevím proč, malovala jsem, no, já maluju pořád takový. Já na rozdíl od tebe toho optimismu nějak v sobě nemám, já to jsem nějak nevstřebala. Takže moje témata byly, že to byly lidi v nemocnici, nějaký invalidi na vozejčku, dokonce nějaký žebrák, já nevím, takovýhle témata. No a to já jsem tam předložila k té zkoušce. No a teď u toho pohovoru, tam seděli teda profesoři, ale seděl tam taky nějaký svazák, že jo, modrý košili. A řekli, že mám pesimistický názor na život a doporučili mě, abych šla na rok do továrny mezi dělníky získat optimismus. No tak mě prostě nevzali a já jsem pak honem teda ještě udělala přijímací zkoušky na pedagogickou fakultu jako výtvarnou výchovu. No a už byl asi srpen a pak jsem potkala někoho z rektorátu a on mi jako gratuloval, že jsem přijatá, že to ví, no jo, ale oni mě ale nevzali. No tak jsem mu jako řekla proč, tak ještě mi doporučila, abych udělala, napsala nějaké odvolání, no takže na to odvolání jsem se pak dostala do ateliéru profesora Fili a chodila jsem na úplně. A já jste říkala, že vám teď chybí optimismus, že kdybyste tehdy poslechla, šla na rok do továrny, že no byste dneska byla optimistka třeba. Já bych ještě chviličku zůstal, byť jsem se podíval na hodiny a zjistil jsem, že to utíká neuvěřitelně rychle. Každopádně ještě bych se přece jenom na jednu věc zeptal. Vy jste na té umělecko-průmyslové škole byla i v 50. letech, byla jste v ateliéru u Antonína Pelce v době, kdy byl proces s Rudolfem Slánským a tam se dělaly politické plakáty. Mě by zajímalo, jaké to bylo pro vás. No tak to bylo opravdu, já jsem teda přijatá nejdřív profesorovi Filovi, jenže bohužel on umřel, když jsem chodila do druhého ročníku. A tak se nás pak rozdělili do různých ateliérů a já jsem se dostala k Pelcovi. A k Pelc to byla škola,
kvůli tam se dělali plakáty a karikatury. A tam jsem teda prožila tenhle ten strašný rok. A tam se dělali ty karikatury přesně jako v té vlajce tenkrát. Najednou, že jo, Slánský s nosem. Byl to příšerný rok. Ale měla jsem to štěstí, že Pelsenkrát asi za rok na to odcházel na akademii, na AVU, na akademii výtvarných umění. A kdo chtěl, mu chýt s ním, ale nemusel. Takže jsem byla ráda, že jsem se odbavila. Pak jsem šla u Fišárka, což byla škola, sice škola textilní tvorby, ale mě dovolili, že jsem mohla tu monumentální školu dodělat. Takže, ale ten rok, to byl strašný rok a tam u toho Pelce to bylo příšerné. Malovala jste taky teda, jo? Nemalovala jsem, naštěstí mě teda do toho, protože my jsme vlastně přešli, já jsem nebyla přijatá na žádnou, takže na nás nechávali dělat něco jiného, jsem dělala nějaký ilustrace k něčemu, takže já jsem to dělat nemusela, ale ty spolužáci to dělali a bylo to hrozné. A nebylo jim to hloupý před váma třeba? Ne, neměli potřebu? No tak to jim nějak nebylo hloupý, no to prostě taková byla doba. Hloupým to nebylo. Takže se bavíme o roce 52, 7 let po válce. To mě připomíná moje kreslířský ty zaválky, když jsme nesměli chodit do školy, no tak prostě jsme měli takový doučovací kroužky a v rámci toho jednou přišel, já už nevím, kdo nás tam vyučoval, z možností si vydělat a přines jenom prostě obrysy nějakých obrázků a teď to na dlouhý stůl jako odložil, dal nám každý jednu barvu. A my jsme dělali vodovými barvami, jsme to vymalovávali. A pak se to mělo prodávat jako ručně malované obrázky. A my jsme si říkali, že Minko Tenovi, to je takovej švindl a to, co pak je to možný vůbec to prodávat. A pak jsme si říkali, a teď je vlastně to dobrý, to se prodává Němcům, tak vlastně tím způsobem sabotujeme. Takže to byly moje umělecké začátky, ale měla jsem na začátku tendenci dělat jako užitou grafiku. To byl taky jeden z mých snů. To jsem ani nevěděla. No, to dokonce nějaký plakáty mám, ale ne politický. Nějakou politickou sabotáž vlastně. Já bych se i vás zeptal, i když jste byla na fakultě, jestli jste tuhle dobu nějak prožívala, jak to No já bych bylo. Jako, ještě jestli smím, bych řekla to, že když jsem se vrátila s tím optimismem, tak jsem se rozhodovala, co teda po maturitě dál a samozřejmě pod dojmem těch válečných událostí jsem chtěla studovat medicínu. Jenomže jsem si pak uvědomila pod vlivem různé, dokonce i beletrie, že to chce celého člověka a že já chci mít rodinu, takže medicínu ne. Ale že teda něco blízko, tak farmacii. A tehdy se dělal 2 roky, pracovala v lékárně a 2 roky potom byla nástavba na vysoké škole. Jenomže jsem měla vždycky štěstí, proto jsem tak optimistická, že jsem potkala nějakého bývalého tatínkova kamaráda a říkal, počkej, kdyby jsi dělala farmacii, budeš jako lepší prodavačka. V čemž tedy neměl pravdu, zájemcům vysvětlím proč. A výsledek byl ten, že říkal, pojď ke mně do laboratoře a tam jsem získala první jako zkušenosti z chemie. Takže jsem se přihlásila na chemii, na Přírodickou fakultu, nelituju toho dodnes, protože jsem tam strávila většinu svého života a vlastně tam ještě trávím. A můj muž, když se vracím z fakulty, říká, už jsi zase o 10 let mladší. Takže výsledek je, jako opravdu bylo rozhodnutí správné. A když jsme po roce, po maturitě se sešli s profesorským sborem a vůbec mít maturanty, tak přišel milý pan profesor chemie, já to dávám k lepšímu, protože to docela se mi zdá vtipný. Takže se ptal, a co pak vy děláte? A já jsem říkal, pane profesore, radši se ani neptejte. On totiž, to byla jediná doplňovací zkouška, která byla pro mě hrůzná, neboť jsem se domnívala, že jsem se všecko naučila a on mi dal otázku, tak mě řekněte, proč zapáchá prádlo. Zapáchá prádlo, nemám tušení. No, nějaká kyselina máselná, že ano, tak to teda nevím, myslím to by ty, že bys to mohl vědět. A výsledek byl ten, že mě řekl, no tak když si potřísníte ruce dusičnanem stříbrným, tak co uděláte tehdy? A říkám, no tak to vím, to bych si rozpouštěla v kyanidu, ale dávat si to na ruce, to bych se vlastně otrávila. A tím to skončilo.
A tak jsem říkala, neptejte se ani, no, když jsem řekla chemie, no proč ne, když jste byla chytrá, tak jsem mu to vrátila zpátky, takže někdy osud rozhodne podivně, nejhorší zkouška z chemie, to jsem měla za 3 a byla jsem ráda, že jsem odešla, se stala mým celoživotním jako láskou, se dá říct. A ty politické ozvěny tam nezněly na přírodovědě? Zněly. Ono je něco jiného být na přírodovědské fakultě a něco na humanitních vědách. Tam šlo v podstatě o materii a o tom, co kdo umí a co kdo neumí. A osobně spíš bych řekla, že naopak. Protože ve všech životních situacích poté, které taky nebyly zrovna vždycky růžový, byla to fakulta, která mě podpořila ve všem, teda nemyslím fakulta právní, ale lidi kolem mě. Děkuju. Mám ještě řadu otázek, ale musím dát prostor i našim divákům, a protože potřebujeme formálně uzavřít tuto část, tak já bych vám chtěl za to, že jste odpovídali na moje otázky a podněty moc poděkovat. A teď můžeme pokračovat.